Se mnou u mikrofonu je teď historik, novinář a politický komentátor Petr Nováček. Dobrý večer, Petře. Dobrý večer, bývalý historik vzděláním, ano. Petře, ty máš encyklopedickou znalost, nebo paměť, chci říct si to už, znají naši posluchači velmi dobře. Víš, co jsi dělal 17. listopadu 89 ve 20 hodin a 15 minut? To vím, já jsem nebyl v Praze. To se musím přiznat, hned řeknu proč. Já jsem si krátce předtím koupil tranzistorový přijímač Riga. A ten se kupoval, byl nějaký opálený Philips. A ten se kupoval, protože měl mimořádně selektivní střední vlny. A krátké vlny ještě citlivější a dělené. A my jsme odjeli se ženou a se synem 35 kilometrů za Prahu, protože jsem tušil, že se něco může dít, abych mohl poslouchat svobodnou Evropu. Takhle to opravdu je, protože doma se mi nechyt uprostřed Prahy. No, jsem viděl, co se děje, jak jsme to okamžitě zbalili, pak jsme jeli do Prahy a pak už to šlo jednoduše, protože jsem ty doby pracoval v Zemědělských novinách a patřil jsem k těm lidem, kteří tu redakci nějak převzali, asi 14 dní ty noviny vydávali. Ono je zajímavé poslouchat svědectví těch, kteří byli aktéři těch událostí v listopadu 89, protože ne všichni se shodují na tom, že v té době už bylo jasné, že takzvaně pukají ledy. Někteří měli pocit, třeba Zdeněk Svěrák řekl, že měl dojem ještě toho 17. listopadu, že v tom režimu prostě umře, že se nedočká změny. Ono to tak vypadalo, jenomže víš, já jsem měl spoustu kamarádů a různých jiných známých. A teď tady něco řeknu, měl jsem jednoho kolegu, o kterém jsem se pak dověděl, že se upsal o nehydře. Ale ten si mě vždycky zavolal, protože měl rád a říkal, Petře, pojďte ke mně, zamknul v redakci Zemědělských novin. A vytáhl z pečuje zamčené zásuvky sešítek. A říkal, v úterý nás zase zavolali k Chovancovi. To byl šéf druhé zprávy STB. A teď mi přečítal ty poznámky. Oni je tam takhle svolávali, šéfy různých oddělení redakcí, možná 3/4 roku. A oni měli naprosto přesné informace, takže oni předpokládali, že se tady něco stane. Oni to taktovali, jakou máme ztrátu za Polskem. A měli pozbírané informace od disidentů, že o tom třeba bavili někde u voliče. A pamatuju si, jak mi tenhle ten člověk, hodný člověk, stále říkal, Petře, oni mají hrůzu. Oni neustále říkají, my soudruhům z předsednictva UV říkáme, musíte něco dělat, jinak, že se to rozpadne a oni na to neslyší a nejsou schopni dělat nic. Takže já jsem věděl, že se něco děje, protože oni ty věděli nejlíp. Lída Rakušanová tady vzpomínala, jak to bylo, když Petr Úl přišel s tou zprávou o údajně zabitém studentovi, jak se pak ukázalo, tak to byla lest STB. Byly by se ty události listopadu 89 odehrávaly jinak, nebo ne s takovým spádem, pokud by k tomu nedošlo? Já při české povaze nevím. Já ti mám za to, že tato informace sama jenom přilila oleje do ohně, ale že ty lidi už by nikdo z národní třídy nevytlačil. Pamatuju se na tu zprávu, samozřejmě ta byla děsivá, teď navíc to byl syn Jany Šmídové, kterou jsme znali, že ano, jako novináři, takže jo, to bylo bolestnější. Ale ono už toho jaksi bylo dost a když se podíváme zpětně, tak u nás se opravdu dlouho nic nedělo, takže byla to poslední kapka. Předtím už si to odbili východní Němci, to tady lidi viděli, jak tady nechávali trabanty, odbili si to Maďaři a už to bylo na hraně. Počítalo se s tím, že když ne později, tak buď to příští rok v lednu, zase na výročí Palacha, a nebo ještě v prosinci, to se dávala taková data, kdyby se to mohlo konat symbolicky, ta změna režimu. Před tebou tady, Petře, seděl Tomáš Sokol a ještě před ním Michal Kocáb, který včera v rozhovoru řekl, že byla chyba nezakázat komunistickou stranu tehdy na začátku 90. let. Tomáš Sokol říkal, že by to nebylo tak úplně jednoduché, ale že chyba to možná byla. Jak to vidí komentátor? No, Tomáš Sokol se jí pokoušel jako pražský státní zástupce pozastavit činnost před prvními volbami v roce 1990. Já jsem se pamatuju, jak jsem napsal vášnivý komentář, že to nepřipadá v úvahu, protože do té volební soutěže prostě musí mít možnost jít každý. Mm-hmm.
Já si to nemyslím, že by to bylo v pořádku. Tenkrát pamatuju na že by nebylo v pořádku to zakázat. Zakázat. Tenkrát profesor Jičínský, který patřil jaksi k významným lidem v občanském fóru, neustále upozorňoval na to, že by nebylo tak snadné zachovat právní kontinuitu. Až po takové věci, jako třeba platnost sňatku. Kdyby jste najednou přetrh tohleto všechno, jak teď pojedeme od zdola a komunisti ne, takže by se to řadilo jedno za druhým. A navíc ono bylo potřeba zjistit, jakou ti komunisté vlastně mají podporu. A kdyby jsi to býval zakázal, tak by si jim naopak přidal, protože by si z nich udělal národní mučeníky. To se mimochodem pak dělo v menším měřítku, když česká pravice ostrakizovala komunisty a 4 roky je vyřazovala důsledně z jakékoliv nižší funkce poslanecké sněmovně. Tak na tom komunisté získali, uzavřeli se mezi sebe, vyřídili svůj stranický spor a pokračovali dále pod vedením soudra Věleníčka. A jak jsou na tom teď s podílem na moci, vzhledem k tomu, kolik mají třeba volebních preferencí? S podílem na moci jsou, myslím, takže se o tom doktoru práv Filipovi ani nesnilo. Protože s tak malým, tak ubeným volebním výsledkem dosáhnout tohle, to je kumš, to všem proč. No, protože politická scéna než je v takovém stavu, jakém je, a komunisté a také strana pana Okamury byli ti, kteří byli ochotní pomoci Andreji Babišovi získat důvěru poslanecké sněmovny, když se stavoval vládu. Nikdo další se nenašel. No, to tak bývá v politice. Nemusíš dostat 25% hlasů, aby si měl příslušný podíl. Historicky, a tím je pro boha nijak nesrovnávám, jestli mě poslouchá Marek Výborný, Marku opravdu ne, tak takovýmhle jazyčkem na vahách bývalí lidovci už za první republiky. Ne, náhodou jejich monsignor Šrámek vždycky říkal, dohodneme se, že se dohodneme. Jinými slovy, můžeš být cenný i s nízkým volebním výsledkem, když je tě nezbytně zapotřebí. Včera nějakých 250 tisíc, možná 300 tisíc demonstrantů na Letné, dnes podle odhadu policie 40 tisíc lidí na Národní třídě a podle odhadu i na Václavském náměstí. O čem to podle tebe vypovídá? No, je to pozoruhodná záležitost. Politikům by to mělo říci, že významná část veřejnosti je nespokojená, že začíná být neklidná a že nestačí jim pořád kolem dokola vztahovat, zakazovat jakou tu mantru, založte si politickou stranu a jděte do politické soutěže. V tom roce 68, to také bylo jinak, já si na to pamatuju, v tom roce 89, to jim dneska hovoříme, to také nevedla žádná politická strana. Historie se neopakuje, to opravdu ne, ale na druhé straně určitá nespokojenost narůstá. A ignorovat ty se nemusí politikům vyplatit. Oni by přeci měli zkoumat, proč ty lidé chodí v takovém stále větším počtu na podobná shromáždění? Co je spojuje? A tomu čelit. Ne po zdejším českém způsobu, my to jako hrajeme, až dojde opravdu ke konfliktní situaci, to já za sebe bych si nepřál. My tady dnes se Albertova vysíláme od 6. hodiny ranní. Teď vypadá, že tady asi zůstaneme s naším streamem úplně sami, protože všechny stánky, a to jste možná slyšeli v přímém přenosu, už postupně zbalili, odjíždějí, už tady zůstávají poslední. Zvukově nás vytlačují. Povídáme si s Petrem Nováčkem. Petře, je to 30 rozhovorů o svobodě, ty už jsi 29. respondent, ještě přijde Pavel Kosatík. Jak rozumí Petr Nováček pojmu svoboda? Čím je pro tebe svoboda? Já jsem nějakou dobu měl možnost třeba dostávat se svobodně k odborné literatuře přes známé v několika prominentních knihovnách, když jsem studoval nové dějiny za hluboké totality, ale to bylo jenom malý střípek. Jezdíval jsem do Znojma, teď je strýcovi, se strýcem odmala poslouchal rakouskou televizi. Já jsem si dokonce od 5 let, nebo jsem byl deviant, poslouchal Svobodnou Evropu. A podobné věci jsem dělal. Chci tím říct, že mě chyběly dvě věci. Za prvé svobodný přísun informací, protože jsem věděl, že to je všecko vylhané, prolhané, to, co se děje kolem mě. Ostatně moje, naše rodina také patřila k těm neuvědomělým a podle toho s námi bylo zakázáno.
A pak za druhé mě strašně vadily ty ostnaté dráty. A to, že prostě se člověk nemohl volně vyjet a že se nemohl normálně vrátit. Jo? Teď jsi mi ale vyjmenoval, co pro tebe byla nesvoboda, ale co je ta svoboda dneska? No, ta svoboda je ten opak toho. Že můžu poslouchat, co chci, že můžu mluvit s kým chci, že když na to přijde, tak se můžu projevit tak, jako že půjdu na Letnou nebo na Václavák nebo jinam. To, že můžu sednout a napsat článek do novin, to, že se mohu sebrat a letět za svou dcerou do Francie, to, že mám volnost pohybu a tak dále. To je pro mě svoboda. To je nenahraditelné. Víš, o co jde? Část lidí svobodu tohoto druhu, já to řeknu, jaksi nepotřebuje. Protože ten každodenní život je pro ně do té míry obtížný, že jejich prořady mít tématy něco jiného. Budu zaměstnán, nebudu zaměstnán. Teď jsou tedy skoro všichni, ale to jistě nepotrvá věčně. Jak jsem na tom s bydlením, budu bydlet, chtěl bych líp, kde na to sebrat a tak dále. Lidé, kteří se musí dnes a denně vážně zabývat takovýmhle tématy, často by nepociťovali takovou škodu, kdyby něco z té svobody ubylo. A toho já se právě bojím, víš. Protože některé politické tendence tady se mi hrubě nelíbí. Takové to, ty pokusy zjednodušit jednací řád poslanecké sněmovny a podobné. Totiž takhle začínala cesta k mnoha autoritativním režimům. A dokonce k tomu nejhnusnějšímu, který vznikl 30. ledna 1933 a to byl můj původní životní obor. Připomíná původem historik, novinář, politický komentátor Petr Nováček. Petře, děkuju a měj se hezky, na shledanou. Já moc krát děkuju za pozvání, zdravím posluchače a na shledanou.